A zhodnocení dnešního utkání jsme se zeptali trenéra a mužstva Miroslava Matušoviče. Mirku, co by si řekl k dnešnímu utkání? Tak cením si hrozně moc těchto třech bodů z venkovního utkání, zvláště na tak kvalitním týmu, jako je Opava, která hýřila mladýma klukama, běhali, byli hodně fotbaloví, hráli dobrý fotbal, ale myslím si, že jsme je vyškolili z produktivity a myslím, že jsme to zkušenosti dohráli, kdy jsme byli v tom zápase mnohem nebezpečnější než oni. Takže určitě si cením této výhry, protože jak říkám, kvalitní soupeř na venkovní půdě a tímto bych chtěl poděkovat všem klukům, kteří se na tomto zápase podíleli, to znamená i těch, kteří do zápasu zasáhli nebo nezasáhli, včetně reprezentačního týmu. Takže všem patří velký dík a těchto bodů si strašně moc cením. Děkuji. Nyní se podívejme, jakou obrovskou radost má celý tým. Vidíte, že hýří nadšením. Pojď zastav to znovu, no? Oh my god. Čo ty se má čudá, čo? Tak mi balí, vole! Tak to nekurví, vole! Musíš klapka!